Už skoro měsíc a půl se na Ukrajině bojuje. Ruská invaze za sebou zanechává tisíce mrtvých civilistů i vojáků. Z Ukrajiny prchají miliony lidí. Válka už se nepřímo dotýká i Čechů, které drtí obří inflace. Opozice vládě vyčítá, že nedělá dost pro české občany. Je pomoc kabinetu Petra Fialy dostatečná a měli bychom se odstřihnout od ruských dodávek plynu? Začíná speciál Divoké karty věnovaný válce na Ukrajině. Díky, že se díváte. Našimi hosty jsou Jiří Kobza, poslanec SPD. Dobrý den. Dobrý podvečer. Patrik Nacher za hnutí ANO, také poslanec. Dobrý večer přeju. Pěkný podvečer. A Ondřej Kolář, TOP 09, poslanec a starosta Prahy 6. Dobrý den. Dobrý den. Šéfka TOP 09 Markéta Pekarová Adamová poskytla rozhovor serveru Forum 24, kde kritizovala hnutí SPD a také hnutí ANO za vytváření protiuprchlických nálad. Cituji, SPD se opět podílí na štvaní společnosti proti příchozím uprchlíkům. Hnutí ANO to činí možná méně okatě, ale už samoslovní spojení naše lidi je snahou pod Prahově stavět Čechy proti Ukrajincům. To považuji za nebezpečné. Konec citace. Pane Nachre, pane Kobzo, co na to říkáte? Štvete vy Čechy proti ukrajinským uprchlíkům? Začnu u vás, pane Nachre. Já, to je pořád dokola, já nevím, co mám na tato slova Markéty Pekarové odpovědět. Prostě v momentě, kdy my máme nějaký jiný názor, nebo kdy my říkáme, a my jsme opozice, která podporuje 90% rozhodnutí vlády ve vztahu k Ukrajině. A v momentě, kdy my říkáme, pojďme taky řešit věci, které se paralelně s tím týkají domácí ekonomiky. Notabene, když se nad tím zamyslíte, tak ona se samozřejmě druhotně bude týkat i těch Ukrajinců. Ty Ukrajinci tady a ty uprchlíci tady budou kupovat ty základní potraviny, které budou dražší. Oni tady jezdí, oni budou platit dražší energie, takže ono se samozřejmě dotkne i jich, to se netýká jenom Čechů, kteří tady bydlí. A v té chvíli, kdykoliv my to téma otevřeme, tak oni řeknou, je tady Ukrajina, nic jiného se řešit nemá a vy to zneužíváte. Jo? Je to prostě úplná taková univerzální výmluva na cokoliv, ale když se to té koalici hodí, tak tam naopak to téma, které absolutně s Ukrajinou nesouvisí, tak tam dá, teď mám na mysli, ať už je to zákon o České televizi, nebo teďka rušení EET, nevím, jestli priorita je teďka rušení EET ve vztahu k tomu, co se tady děje a kde je naopak potřeba vybírat ty daně a snižovat daňové úniky. Takže jako tam, kde se to hodí, tak tam je to bič na opozici, kde se to nehodí, tak ta koalice je schopná tady předložit návrhy, které absolutně nesouvisí vůbec s ničím a tam to najednou nevadí. Pane poslanče Kobzo, jak to vidíte? Vy štvete Čechy proti ukrajinským uprchlíkům? Tak my nikoho nikam a proti nikomu neštvem, ale my podporujeme pomoc ukrajinským uprchlíkům, ale říkám, že to nesmí být na úkor vlastně životní úrovně našich lidí, protože naším primárním úkolem a proto nás voliči zvolili bylo, abychom se starali o naše občany a jejich život. A to, co se na nás valí teď v nejbližší budoucnosti, inflace, drahota, energetický problém, energetická chudoba, tak si myslím, že skutečně musíme být velmi obezřetní, co a jak budeme dělat, protože ten obrovský přísun lidí, který přichází vlastně do České republiky, tak já už jsem zažil něco podobného, když během syrské války podobný počet lidí nebo ještě větší počet lidí se převalil přes hranice do Jordánska a aby se uživili, tak začali pracovat za levné mzdy, tím pádem podsekli mzdovou úroveň jako takovou a víceméně zlikvidovali střední třídu. Takže já jsem si vědom nebezpečí, které by nějaká, abych to řekl, neuvážená pomoc mohla způsobit naší ekonomice a našim lidem. A my rozhodně nikoho neštveme, ale říkáme prostě, naši lidi jsou první, o které se musíme starat. A až o ně bude postaráno, starejme se o ty další. Pane poslanče Koláři, reagujte prosím, řekla to vaše stranická šéfka. No tak je to názor paní předsedkyně poslanecké sněmovny, mám na něj, bych řekl, na svoje právo,
a já s tím souhlasím. Bohužel, jak kolegové z hnutí SPD, tak i někteří kolegové z hnutí ANO se uchylují k takovým, bych řekl, narrativům a zkratkám, které nám ostatním nedávají jinou možnost, než se domnívat, že otevřeně kritizují to, že pomáháme ukrajinským uprchlíkům. A to se nám samozřejmě nelíbí. Je to možná jenom konkrétně říci, jaké zkratky, jaké narrativy, dále se to ve dvou větách říci? Samozřejmě, že se to dá říci. To jsou takové ty obecné věci, jakože například vláda nic nedělá a vyzdvihuje ty Ukrajince nad Čechy, to vůbec není pravda. A potom takové to pomáhejme, ale jenom dokud bude potřeba, my nikdo nevíme, dokud, jak dlouho bude potřeba pomáhat. A my naopak opakujeme, ano, my musíme pomáhat tak dlouho, dokud to bude nezbytně nutné, dokud to bude nutné, dokud ti Ukrajinci budou potřebovat. A nikdo neví, jak dlouho to bude trvat, bohužel, ale je to naše povinnost. Pane poslanče Nachre, velmi krátká reakce, poprosím. No, já jsem to točil i v tom svém pořadu, jak mám na YouTube, jo, dvojí metr, to je úplně krásný dvojí metr. Tady přece to není buď a nebo, jak se nám snaží kolegové z TOP 09 říct. My přece říkáme, pomáháme Ukrajincům, ale nerezignujeme na ty věci, které se u nás dějí, jak se vyvíjí inflace, jak se zdražuje a podobně. A já jsem s tou tabulkou otravný, ale z 27 zemí, 24 zemí nějakým způsobem na to reaguje. Někdy je to pro mě třeba méně akceptovatelné, jako jsou nějaké stropy ceny, dotace a podobně, ale někdy je to třeba dočasné snížení nebo zrušení daně. A my na to upozorňujeme a to přece neznamená, že když já to upozorňujem, že nechcem pomáhat Ukrajincům. Já furt nerozumím té zkratce, to by pak člověk nesměl říct vůbec nic. Notabene ta vláda tento týden přišla s návrhem, že o korunu 50 sníží spotřební daň u benzínu, takže vlastně to, co celou dobu odmítala, to má plošné opatření, tak nakonec tím sama přijde. A tak já bych v té chvíli mohl říct logicky, že nemyslí na Ukrajince tím, že snižuje spotřební daň, jako jakou to má tohleto logiku. Žádnou. Prostě, ať mi kolega z Prahy, kterého zdravím do studia, Kolář, řekne, kdy my jsme ve sněmovně vystoupili dojmem, který by mohl jakoby vyvozovat, že nechceme pomáhat Ukrajincům. Teď my jsme schválili všechny zákony, které se toho týkaly, Lex Ukrajina, a vlastně jsme v té chvíli ani jako opozice nevystupovali. Ale to neznamená, že u těch ostatních věcí na ně nebudeme upozorňovat a nevyplývá z toho ta základní věc, kterou tady se furt točí dokola, že tím, že my upozorňujeme na to, je potřeba něco s tím udělat teď a ne později, třeba s cenama energií například, nebo s cenou benzínu, takže z toho vyplývá automaticky, že za to můžou Ukrajinci, anebo že nemáme pomáhat Ukrajincům. Tam já furt nerozumím tomu pojítku. Rozumím, pane poslanče Koláři, si můžu poprosit jednou větou reakci na pana Nachra? No, ono je to takový trošku úsměvný, když si tady kolega z opozice stěžuje na to, že nemůžou ve sněmovně projednávat nic jiného, než na čem se s náma dohodnou, co se týká Ukrajiny, protože to ostatní všechno obstruujou. Dneska jsme se nedostali vůbec k ničemu, protože zkrátka dobře, poslanci z hnutí ANO do pultíku řešili úplně něco jiného, než se mělo projednávat. To je asi jiné téma. Já teď poprosím pana Kobzu, pane Kobzo, vy jste před dvěma dny na svůj Facebook napsal, myslím, že je zbytečné jezdit nebo cokoliv posílat na Ukrajinu, když se Ukrajina stěhuje sem a naše vláda dělá vše proto, aby to brzy u nás vypadalo stejně jako Ukrajina. Vám tedy vadí ta vstřícná politika vlády vůči uprchlíkům, nebo jak to máme chápat? Já když jsem tady v tom studiu naposledy seděl s panem Bartoškem, tak jsem ho požádal, že bychom velice rádi viděli, jaký plán má vlastně vláda, na co se týče uprchlické vlny, co chce dělat, kolik to bude stát a kde na to veme, nebo komu. A víte, že třeba dneska už je v médiích, že z těch příchozích lidí z Ukrajiny 100 000 zhruba jich je neevidovaných a nikdo neví, kdo jsou, co jsou zač a kde jsou. Víte, že prezident Zelenský otevřel vězení, propustil všechny trestance, ozbrojil je. Takže podle vás je to hrozba? Ale už nám nedal seznam těch trestanců.
aby jsme byli schopni je identifikovat. Takže pane poslanče, to horoskop my nemáme ani seznam, jestli nemáme možnost zjistit, jestli třeba se nám nevracejí lidi, kteří už byli od nás jednou vypovězeni, protože se tady dopouštěli trestné činnosti. Nám jde o bezpečí našich lidí a to určitě nesmíme podceňovat. Vrátím se k té otázce, to podle vás hrozba tedy, když o těch lidech nic nevíme, tady 100 000 lidí, o kterých říkáte, že o nich nic nevíme třeba. Tak určitě se to nemůže podceňovat, protože opravdu nevíme, co jsou zač, nevíme, proč sem přicházejí, odkud přicházejí a to prostě takhle nejde, nemůžete spustit do státu 100 000 lidí, o kterých nic nevíte. Jak to hodnotíte vy, pane poslanče Koláři? No, pan Kobza vychází z nějakých čísel, které prezentuje Policie České republiky. Je pravda, že jsou tady lidé, kteří nejsou evidovaní, protože ještě neprošli tím registračním systémem na těch krajských centrech. Je to dané hlavně tím, že jsem ze začátku, než ten systém naběhl, přicházeli lidé živelně a z nějakých důvodů se ještě neregistrovali. Samozřejmě, že se sem mohou dostat i lidé, kteří jsou nějakým způsobem závadoví. Policie o tom mluví, policie tu situaci monitoruje. Policie spolupracuje i stejnými službami, které to monitorují i na území Ukrajiny. A co mám zprávy já, tak si myslím, že není důvod k panice, protože těch lidí, kteří by pro nás byli nebezpeční, je v Evropě, respektive v Evropské unii z Ukrajiny úplné minimum a konkrétně v České republice tady vlastně nejsou. Jak to víte? Já mám informace od policie, pane poslanče, pane kolego. Hodně podobný zdroj. No tak vidíte, tak já asi čerpám informace z jiných zdrojů než vy, to tak bývá. Pane poslanče Nachere, poprosím vás o reakce. Vnímáte tady nějaké protiuprchlické nálady? No ty protiuprchlické nálady tady budou v momentě, kdy se ta koalice bude dál chovat tak, jak se chová. To znamená v momentě, kdy člověk jí bude nějakým způsobem kritizovat za věci, které s tou Ukrajinou nesouvisí, tak oni to zase stočí zpátky na Ukrajinu, tak oni vlastně tu protiukrajinskou náladu vytvoří sami. Oni sami. Protože já jsem, Ondřej, my se týkáme, tak já tady nebudu hrát divadlo, on odpověděl, Ondřej Kolář ve studiu úplně na něco jiného. Já jsem neřekl, že ve sněmovně se projednává jenom pouze Ukrajina. Já jsem řekl, že pokud šlo o zákony, které se týkaly Ukrajiny, to znamená pomoci, tak my jsme se jako opozice vůbec nechovali a všechno jsme schválili, všechny usnesení, které jsme doposud navrhovali, nebo které jste vy navrhovali, tak jsme schválili. A tam si na nás vůbec jako na opozici stěžovat nemůžete. O tom jsem já hovořil. Ale pak jsem mluvil také o tom, že v momentě, kdy my navrhujeme věci, které se týkají aktuálně toho, co my tady žijeme, od ceny benzínu, a já jsem třeba dneska navrhoval do programu řešit DPI informace, dodavatel poslední instance, protože příští týden končí ta půlroční doba, kdy tam ti lidé můžou být a v momentě, kdy se nepřihlásí, tak mají černý odběr, tak tato koalice se vymlouvá, že Ukrajina, ale sama tam prostě do toho programu napevno dá EET, které teda rozhodně prioritou fakt není. A mě překvapila ta čísla, že i přesto, že poslední dva roky je EET dobrovolné, tak v tom dál figuruje 60% těch podnikatelů. Takže to opravdu priorita není, ale tam najednou ten argument typu máme Ukrajina není. Tam rozumím. Prostě jenom silou. Pane poslanče, krátkou reakci pana Koláře a půjdeme dál velice krátce, pane poslanče, poprosím. Já zopakuju to, co jsem říkal. Já prostě ve chvíli, kdy se má projednávat něco jiného než Ukrajina, to má Patrik pravdu, tak opozice obstruje a nedostaneme se vůbec k ničemu. Dneska jsme tam byli od 9 od rána do 2 do odpoledne nebo do kolika úplně zbytečně vlastně, protože kolegové z ANO mluvili k úplně jiným věcem. To vlastně vy jste ani nemluvili, Patriku, promiň, že tě oslovuju takhle prostřednictvím obrazovky. Vy jste nemluvili ani k těm věcem, které se týkají našich lidí, tedy v souvislosti s tou ukrajinskou krizí. Panové, mám pocit, že dneska ta sněmovna ani My jsme navrhovali body do programu a to snad můžeme. Máme vždycky 5 minut na vysvětlení proč. A třeba já jsem tam navrhoval bod právě řešit to DPI a to je opravdu aktuální věc, která řeší ministerstvo průmyslu, ERÚ. A 5 minut mám na to, abych obhájil, proč to zařadit na bod. A já přece můžu zařadit na program jednání
cokoliv, to není obstrukce, já to zařadím. To, že vy nám nic nikdy nezařadíte. To už je víc než jedna věta, pane poslanče. Pojďme v tuto chvíli dál. Stražují pohonné hmoty, energie, potraviny, stavební materiál, dřevo, drtí nás obří inflace. Pane poslanče Kobzo, vy jste na svých stránkách napsal, že rohlík bude stát 9 korun. Z čeho vycházíte? Tak to je informace, která proběhla v médiích přes různé odborné asociace, když se zabývali vlastně tím, co bude, až se sní loňská sklizeň a až se vlastně zjistí, že úroda z Ukrajiny nebude, úroda ze severní Afriky, ze střední Asie také nebude, protože je tam sucho a z toho, že vlastně okolní země zakázaly přeshraniční spekulace s obilím, což s výjimkou České republiky teda, protože předpokládají, že to obilí budou potřebovat. Pane poslanče Koláři, vás to děsí rohlík za 9 korun a vůbec ta obří inflace, řeší to podle vás, jste vládní poslanec, řeší to podle vás vláda dobře? Řeší to vláda se tomu věnuje, jednotliví ministři podnikají jednotlivé kroky a jejich řada, musel bych se podívat do taháku, což se mi nechce, abych je mohl jmenovat, ale kolega Nacher tady některé vyjmenoval, za což mu děkuju zpětně. A já se nebojím toho, že bude rohlík stát 9 korun. Je pravda, že Ukrajina je dodavatel obilí a kukuřice do velké části světa. Je pravda, že Rusko teď záměrně ničí ukrajinské sklady s potravinami, s obilím, s kukuřicí a tak dále. Takže když tady bude někdo říkat, že naše vláda může za to, že rohlík stojí 9 korun, ne, naše vláda za to nemůže. Teď to zase stočím k Ukrajině, může za to Ruská federace, která ničí infrastrukturu Ukrajiny a vlastně neumožní světu nakupovat ty komodity, které potřebuje. Tak ta otázka spíš zní, pane poslanče, jestli to vláda řeší dostatečně. Vláda to řeší, samozřejmě, že to vláda řeší. Nejlépe by bylo se na to zeptat ministra průmyslu a obchodu a samozřejmě předsedy vlády. Ale jak jsem říkal, můžu se podívat do taháku, to nechce se mi tady úplně vytahovat. Pane poslanče Nachre, vaše reakce, rohlík za 9 korun a řešení vlády? No a teď jsem to pochopil, jak to Ondřej řekl, jak to je. Koaliční poslanci, a mě mrzí, že to dělá i Ondřej Kolář, koaliční poslanci vždycky vytvoří nějaký mýtus a pak ho začnou v přímém přenose v televizi obhajovat, že takhle není. Takže třeba teďka zaznělo, že někdo od nás z opozice říká, že vláda může za to, že bude stát rohlík 9 korun. A to jsem já teda od nikoho od nás ano neslyšel, nikdo to neřekl, nikdy. Takže nevím, takže kolega vyvrací něco, co nikdo neřekl. Takže to je takový jakoby monolog zvláštní. Ne, to byla reakce na pana Kobzu, ten to dával na svoje webové stránky. Ne, on řekl, že někdo z opozice řekne, že vláda může za to, že stojí rohlík 9 korun. Já to neříkám. A my neděláme to, co dělala bohužel tato koalice, bývalá opozice ve vztahu ke covidu. Jo, že vlastně za cokoliv, co se stalo v tom covidu, ten byl nový, a teď se to ukazuje, teď to dobíhá tuhle tu vládu, tak mohla předchozí vláda. Zatímco teďka cokoliv se nepodaří této vládě, tak to svede na Ukrajinu, i přesto, že to s Ukrajinou často nemá vůbec nic společného. A o tom to je, že fakt je dobré si vzpomenout, co se dělo před rokem, před dvěma, co se všechno házelo na vládu, i přesto, že to bylo nové, byť to bylo něco jiného, než je válka na Ukrajině. Co my vyčítáme vládě je, že dostatečně preventivně často někdy v daňové oblasti třeba neřeší ty věci, které se týkají a můžou mít doběh a setrvačnost třeba i na zdražení základních potravin a dalších služeb, protože to se samozřejmě, ta cena se tvoří z dopravy, že jo, z energií a podobně, takže ono to bude mít zpoždění, takže samozřejmě to zdražení přijde. A my říkáme, proč to ta vláda preventivně neřeší, jako to řeší 24 zemí z 27 a také u nich nikdo neříká o tom, že jsou to populisti. Poprosím krátkou reakci pana poslance Koláře. My jsme se tady dohadovali do nekonečna, to asi nemá smysl. Tady zaznělo, že opozice, konkrétní poslanec opozice řekl, že rohlík bude stát 9 korun. Já jsem na to reagoval. Teď mě tady další poslanec opozice obvinuje, že tady vznáší nějaká falešná obvinění. Pojďme radši na další téma. Dobrá. Krátká reakce pana Kobzu tedy. Ne, já bych se vrátil k tomu benzínu taky, jo, a k těm pohonným hmotám, protože si myslím, že to je důležitá věc, aby si lidi uvědomili, že zhruba polovinu z ceny benzínu tvoří daně. Čili spotřební daň a DPH, čili čím je dražší benzín, tím je větší výběr této daně. A v podstatě zdražování pohonných hmot
tak, jak jeho vláda odmítla zastropovat, tak v podstatě je takové skryté zvyšování daní, které probíhá teďko. A myslím si, že stát nebo státní orgány vůbec nebudou tlačit na to, aby se ten benzín vrátil zpátky, protože nafta zlevnila na světových trzích a ty pohonné hmoty jsou pořád stejně drahé. Že? To znamená, že ten cíl je, jak já to vidím, jedině v tom prostě zvýšit si ten výběr daní, protože už teď je jasné, že rozpočet nebude dodržen, že ten schodek bude daleko, daleko vyšší. A v loňském roce ze spotřební daně bylo vybraných, jestli si vzpomínám dobře, nějakých 40 miliard. A to byl ten benzín za dvě třetiny, takže teďko je reálná šance, že ten výběr bude daleko vyšší a jsem si jist, že to bude vítaný příjem do toho státního rozpočtu. V tématu každopádně budeme už za malou chvíli pokračovat, tak se dívejte. CNN, Prima News a Český Červený kříž pomáhají dětem Ukrajiny. Ahoj, my jsme ti s tou židlí, koukni k nám a hezky bydli. Výběr velký XXXL, ceny mini XXXL. Když chci bydlet krásně nově, XXXL má vše pro mě. Kuchyň, skříně i postýlku pro celou vaši rodinku. XXXL šílenství, sleva 33% s XXXL poukazem. XXXL, ten s tou červenou židlí. Co se změní, když nastoupíte do nového Aiga Cross? Všechno. Ve městě si vždy najdete svoje místo. Zaparkovat je snazší než kdykoliv předtím. Překážky? Jako by tam nebyly. A řízení je najednou zábava. Vy si to zasloužíte. Tak proč do toho nejít? Nová Toyota Aygo Cross. Jezděte s nadhledem. Máte doma věci, které nepoužíváte? Proměňte je v peníze přes Ofero. Vše zvládnete z obýváku. Stačí nahrát fotku, spojit se s kupujícím a kurýr už jede k vám. Jde to snadno, rychle a bezpečně. Už ani krok navíc. Prodávejte přes inzertní platformu Ofero.cz. Pro skutečný život potřebujete skutečný účinek. Proto používám Sejs. Sejs Totaltec. Lepím, tmelím a opravuju. I v extrémních podmínkách. Sejs spraví všechno. Založte si nový účet v aplikaci Smart, získejte náramek Mi Band a plaťte jim jako první. Jde to levou zadní. ČSOB. Jednoduše pro vás. Hit it! Watch me! Hey! I got something that makes me wanna shout. Představujeme elektrický Ford Mustang Mach-E. Proměňte svůj domov denním světlem. Navštivte nás na velux.cz a zjistěte, jak řešení Velux změní váš domov v oblíbené místo. Velux. Transforming spaces. Dosahujte skvělých výkonů každý den. Energii a aktivitu vašich svalů podpoří Magnetrans. Se svěží citrusovou příchutí a bez zapíjení. Vaše denní dávka hořčíku v Magnetrans. Pro život nabitý energií. Od čtvrtka v Globusu koupíte máslo jen za 34,90 a vybrané výrobky Franz Josef Kaiser se slevou 40%. U nás najdete vše pro ty pravé Velikonoce. Od mazance z vlastní pekárny, masa z vlastního řeznictví až po vše pro zahradu. Veselé Velikonoce vám přeje Globus. Děti rostou rychleji, než čekáte. I vaše peníze mohou růst. Založte si u nás účet a na spořícím kontu získáte mimořádně výhodnou sazbu až 4%. Komerční banka. Budoucnost jste vy. Nová Dacia Jogger nabízí až 7 plnohodnotných sedadel. Bigger, Cooler, Jogger. Již od 159 korun denně. Otestujte ji na Dacia Tour. Tady je vaše nová pračka. Rozbitá pračka po návratu z dovolené je opravdu nepříjemné překvapení. To jo, a taky velký zásah do rozpočtu. Vodní kámen způsobil poškození vaší staré pračky.
Používáte Calgon? Ne, proč? Jedna dávka Calgonu při každém praní brání usazování vodního kamene a jím způsobeným poruchám pračky. Dlouhý život pro vaši pračku, váš Calgon. Buď mužem, co si udržuje své zdraví a životní sílu, ať si můžeš každý den říct, pořád dobrý. Prostenal Control, tři aktivní látky pro zdravou prostatu, normální proud moči a méně časté močení. Prostenal, pořád dobrý. OK nábytek, jen tuto sobotu slevy ve výši DPH. Navíc jen u nás máte 30 dní na vyzkoušení nábytku s dopravou zdarma. OK.cz. Hosty naší divoké karty dál jsou Jiří Kobza, Patrik Nacher a také Ondřej Kolář. Ministr financí Zbyněk Stanjura včera jednal s čerpadláři. Kontroly marží u benzínových pump prokázaly umělé navyšování cen ze strany pumpařů. Marže jim v březnu u benzínu průměrně narostly o 90%, u nafty potom o 62%. Přesto ministr financí odmítl ceny zastropovat a doufá, že dojde k dohodě. Co na to říkáte? Věříte v tu dohodu, pane poslanče Koláři? Já předpokládám, že pan ministr dokáže vyjednat tu dohodu, o které jste tady mluvil. Pakliže se ukázalo, že opravdu byly ty ceny uměle navyšovány, což si myslím, že viděli všichni, tak si myslím, že ti provozovatelé čerpacích stanic nebo skákal břetis, kterými pan ministr jednal, ani jinou možnost nemají. Pane poslanče Kobzo. Tak při ceně zhruba 50 korun ty marže rafinérií, dodavatelů a pumpařů dohromady činí nějakých 13 korun. A já si myslím, že daleko účinnější by bylo zastropování těchto cen, protože ten maďarský model se ukázal jako funkční a určitě by stálo za toho prostudovat důkladně. A uvědomme si, že prostě při inflaci a této výši cen a kdy se zdražuje úplně všechno, tak prostě naši lidi budou mít brzo problémy finanční a je nutné to řešit ty pohonné hmoty, protože řada lidí dojíždí do práce, a to vím, protože ze Středočeského kraje jsou všechny cesty do Prahy ráno ucpané, tak si myslím, že to bude skutečně dřív či později jako velký problém. Protože pane poslanče, v jaké výši byste to zastropoval? Tankovat za 2500 je moc. Kdo by to určoval, pane poslanče Kobzo? Tak já si myslím, že by to mělo být rozhodnutí vlády. A v jaké výši tedy by to mělo být zastropováno? Máte nějakou představu? Tak já si myslím, že ta cena by neměla přesáhnout nějaký 30 korun. Pane poslanče Nachre, vaše reakce? No, já si myslím, to, co může politici, co mohou ovlivnit a co může ovlivnit vláda, je sazba daní, DPH nebo spotřební daň, a vzhledem k tomu, jak jdou ty ceny nahoru, tak se vybírá víc, než se čekalo. Na straně jedné, to znamená, připomínám, že já jsem teďka dělal v té přestávce do té tabulky z 27 zemí 16 zemí, to znamená, to není nějaký náš vynález, tak 16 zemí snížilo nebo dočasně zrušilo některé daně v souvislosti s pohonnými hmotami nebo základními potravinami. Není důvod to nedělat. Já jsem opakovaně i v poslanecké sněmovně říkal ty příklady, kdy my jsme pak transitní zemí pro kamiony, které projedou naší zem a naberou v Polsku a pak zase jedou zpátky. Zaplatí u nás mýto, ale vlastně tady ten benzín nekupují, protože je drahý. To jest vlastně nepřinášejí i ty peníze do státního rozpočtu. Jinými slovy, i nižší sazba, to jest nižší cena, neznamená automaticky poměrně k tomu nižší výběr, ale ono samozřejmě by to mohlo lákat, že by se mohlo více tankovat. Teďka mluvím o těch kamionech, ne o osobní přepravě, a v té chvíli by to mohlo znamenat, že ten výpadek nebude takový, jak se někdo obává, ale jakoby něco je potřeba s tím dělat, protože jak říkám, druhotně to bude mít potom vliv na všechny další ceny, které se odvíjejí od dopravy. Děkuji, pane poslanče. Tak to byla dnešní divoká karta. Za účast děkuji Patriku Nachrovi, Jiřímu Kobzovi a Ondřeji Kolářovi. Naschledanou. Hezký večer. Pěkný večer, zdravím vás do studia, mějte se hezky. Další díl pořadu Divoká karta přineseme opět za týden, tak se určitě nezapomeňte dívat. Hezký večer.